Čau lidi, vítám vás u mého prvního dílu z Minecraftu. Je to normální hra pro jednoho hráče. Multiplayer má sice taky, ale to budu točit až později. Svět jsem teďko založil, budu točit videa z Minecraftu, z Counter Strikeu a takhle. Máme jeskyni. To by vám ještě mohl říct. Točím poprvé. Možná, že i naposled. Counter Strikeu se těšte, možná, že budu dávat rady a potom, když tak, ještě udělám hned potom to, udělám hned video na multiplayer, tam když tak dám pod to ty IP, co tam mám já a adresy. Pokud budete teda chtít, tomu když tak napište do komentářů a je tam, když tak do komentářů napíšu, nebo do popisu. No, budu o Minecraftu dávat různé rady, budu ukazovat jako co, jak se staví a tak jako vyrábí a takhle. Já moc na povídání nejsem, já jsem začal, to je vlastně teďka, je přesně 27.4. rok 2012, 20:42. No a ty vole. No. Ještě, co bych vám řekl? To sám nevím. Chtěl bych si to vytvořit krafták. Teďka si postavíme barák. Zkusíme právě něco nebo kouli. Ne, pardon. Si postavíme jako nějaký mini baráček. Tak. kolik už.
Tak doufám, že příští díly budou atraktivnější, protože to si začnu teď už číst takový ty novinky na Minecraftu, nebo tomu vám říká. Budu předvádět, jako ne předvádět, ale ukazovat jako hory, které jsem našel, jako, který znám. A teďka by mi měl kámoš půjčit hru Assassin's Creed, mám pocit, jak se jmenuje. A z té bych taky chtěl točit, takže se těšte. Možná bude i z toho, jak mě to lidí. Ještě to třeba. Máme tady plno krav. Takže budu vraždit. A omlouvám se za lagy, moc často se mi to nestává. Což na něj pro dnešek radši končím. To bylo asi tak o ničem. Ten díl Minecraftu byl asi tak o ničem. Takže nic. No, doufám, že se vám video líbilo, tak dejte like, po případě odběr. Já s tím nepočítám. Takže čau.